Koncem října roku 1953 začaly docházet z východního Německa pozoruhodné zprávy. V prostoru mezi československými hranicemi a Berlínem se provádí rozsáhlé domovní prohlídky a je tam koncentrována nejen komunistická policie, Volkspolizei, ale i oddíly sovětské armády. Zprvu nikdo na západě dobře nevěděl, co se vlastně děje. Zanedlouho přišla zpráva, že na všech nárožích a tabulích východoněmeckých obcí jsou vylepeny plakáty, kterými německá lidová policie nabízí odměnu ve výši několika tisíc marek tomu, kdo ji přivede na stopu tří mladíků, jejichž fotografie byly na plakátech připojeny. Jména hledaných sice byla zkomolena, ale přece bylo jasné, že jde o tři uprchlíky z Československa. I když o nich šéf německé Volkspolizei mluvil jako o vůdcích banditů, hledaných pro mnohonásobné vraždy a loupežná přepadení. V zápětí se celá událost vysvětlila, neboť došla další zpráva ze západního Berlína, že tam dorazili českoslovenští političtí uprchlíci bratři Ctirad a Josef Mašínovi a Milan Paumer. Podařilo se jim to po čtyřnedělní strastiplné cestě východním Německem, během níž se museli doslova probojovat armádou německých policistů a sovětských vojáků, kteří je ve dne v noci pronásledovali. Dobrodružství a statečnost těchto tří mladých exulantů vzrušila rázem celý svobodný svět, neboť to byla historie přímo neuvěřitelná. Její vlastní začátek nutno hledat až někde na konci první světové války, kdy žádný z těchto uprchlíků nebyl ani na světě. Začíná u otce bratří Mašínových, důstojníka československých legií v Rusku Josefa Mašína, který tehdy na vlastní oči v Rusku a na Sibiři poznal, co to je komunismus v praxi. A už tehdy proti němu bojoval se zbraní v ruce. Josef Mašín byl statečný voják a vlastenec. Jeho odvážné činy v ruských legiích zaznamenal spisovatel Rudolf Medek ve své Anabázi. Pak přišla první republika. Na jejím sklonku v roce 1938 byl Josef Mašín prozatímním velitelem prvního dělostřeleckého pluku v Ruzyni. V tu chvíli začala nová, ještě slavnější a také ovšem tragická kapitola hrdiny Josefa Mašína. První, co učinil, bylo, že při mnichovské demobilizaci velmi obezřetně ukryl množství zbraní a střeliva. 15. března se pak odmítl vzdát. Do kasáren přijel k němu jeho přítel, generál, který se slzami v očích odejmul Mašínovi velení a zbavil ho hodnosti. Mašín si však sám strhl výložky a odložil šavly. A od té chvíle byl přesvědčen, že jeho život patří pokořené vlasti. Nacisté v něm měli nesmiřitelného nepřítele. Organizoval teroristické a sabotážní akce. 28. října 1939 vybuchly jeho petardy pod okny říšského protektora Neuráta. Mašinovi lidé sypali ničivý cukr do benzínu nacistických motorů a písek do ložisek lokomotiv a do strojů v továrnách. V Berlíně vyhodil Mašín do povětří velkou část Anhaltského nádraží. Jiné pumy dovedl umístit v Göringově ministerstvu a v samotném Hitlerově kancléřství. Nikdo netušil, že i to je práce Josefa Mašína a jeho švagra, štábního kapitána Ctibora Nováka. Téhož Ctibora Nováka, kterého komunisté v Praze odsoudili k smrti. To už vlastně neexistoval Josef Mašín, nýbrž jen bojovník v podzemí, který si zvolil krycí jméno Pobera zlomu. 14. května 1941 je gestapo přece dopadlo. V Nuslích, v bytě, kde vysílal pro Londýn. Mašín kryl úspěšně ústup svých kamarádů. Zastřelili dva gestapáky a sám byl těžce postřelen. Na gestapu z něho nedostali ani jeho jméno a jeho totožnost zjišťovali podvodnou fotografií v novinách. Mašín se ve vazbě pokusil několikrát o sebevraždu. Jednou se přitom vrhl na dva gestapáky, kteří ho hlídali, a zle je zřídil. Po hrozném týrání ho konečně nacisté zavraždili. V létě 1942 za pohajdrichijovské éry v Růzi. Po válce byl nalezen dopis, který Pobera zlomu psal svým dvěma malým synům z vězení. Tento dopis hrál při útěku obou jeho synů před komunistickým terorem o 11 let později význačnou roli. Stálo v něm. Nemohli jsem stát a nečinně se dívat na to, jak se z vás stanou opovrhovaní otroci. Chtěl jsem, aby z vás byli svobodní a nezávislí občané. Pamatujte si vždycky, že pracovat pro svobodu naší země je první povinností každého Čechoslováka. Také vy musíte splnit tuto povinnost, až nadejde čas. A tento čas nadešel v roce 1953. Bratři Mašínové poslouchali západní rozhlas, který vzpomínal jejich otce. To rozhodlo. V té době už totiž oba bratři Mašínové věděli, co znamená komunistický režim. Vzal jim rodinný statek, pošpinil památku jejich otce a je samotné poslal do koncentračního tábora. Ctirad strávil dva roky na Pankráci a v Jáchymově a také mladší Josef byl dvakrát zavřený. Oba bratři se tehdy tajně připravili na útěk. V poslední chvíli přibrali své tři kamarády, Paumera, Švédu a Janatu.
a začátkem října 1953 se vydali na cestu. Začala zle. Při náhodné kontrole ve východním Německu byl zatčen Janata a udáním padl do rukou komunistické policie Švéda. Pak došlo k přestřelkám, při nich se Mašínové a Paumer museli bránit. Patrně to dovedli lépe než komunističtí policisté, kteří měli 3 mrtvé. Stalo se například před samým Berlínem, že uprchlíky obklíčil v noci silný oddíl Volkspolizei. Náhodou se však jeden z těchto policistů odstl kousek od ostatních a narazil rovnou na uprchlíky. Vyzvali, aby se vzdali, ale dříve než mohl vystřelit, Ctirad Mašín vytasil svůj revolver a vykřikl, aby se vzdal on. Policista se zalekl a začal prosit o svůj život. A Ctirad Mašín se smiloval. Neměl už čas policistů odzbrojit, poněvadž museli znova utíkat, když druzí policisté po nich začali střílet. Zbabělý policista, kterému Ctirad Mašín daroval život, vystřelil a prostřel Milanu Paumerovi břicho. Jak mohl Paumer ještě dál utíkat, to sám nevěděl. Tím spíše, že mu ještě o něco později prostřelili i ruku. Přesto se nakonec dostali do Berlína. Následovala ještě menší přestřelka na okružní dráze, na které jeden z nich omylem projel západním sektorem a vrátil se zase pěkně zpátky do sektoru sovětského. A pak už opravdu dorazili na svobodu. Zbědovaní, bosí, se zhnisenými chodidly a polomrtví hlady a vyčerpání. Paumer si poležel dlouho v nemocnici. Nakonec se uzdravil a společně s bratry Mašínovými se přihlásili do americké armády. V únoru 1954 již byli ve Spojených státech. Splnili poslední přání svého otce. Monster procesu v Praze, o němž referovalo Rudé právo a všechen podřízený tisk celostránkovými články, byli Ctirad a Josef Mašínové a Milan Paumer v nepřítomnosti odsouzeni k trestu smrti. Ctibor Novák, Václav Švéda a Zbyněk Janata také k trestu smrti. Rozsudek byl vykonán. Dále byli odsouzeni Zbyněk Roušar na doživotí a dalších 13 obviněných k trestům vězení do 22 let.